Jako brzděte jako, to strašně rozjetý tady, ty vole. Když ho blíká, tak to potí, ne? Ne, to by tady chodilo celou dobu asi. Ne, nic to dělá. Terko! Terko, když ho blíká, tak to potí. Když to blíká, tak to fotí. Tak už Slovenska to našla do největšího hovna ty vole světa. Ukaž to. A jsem byl v autě, smrděl. Kde to je? Ještě jsem měl zapnutí to topení a ty nohy, ty vole. To... Líbej mě. Pojďme všichni na jde, pojďme. Neprasko, to je dobrý, neprasko. Devět desetí. Cože, jak? Rozum nějakej, řekni něco vznešeného. No, počkej, řekni něco vznešeného. Na to už je pozdě. Já to nebudu komentovat radši. Something... Janis, for ta. Good. OK, thank you very much. Janis, něco vznešeného. Já si trávu. Jo, dobře. Tomáši, řekni něco zdešeného. Mám říct něco zdešeného. Už odcházím a že chci být zítra ráno. Čerstvý muž. Jakou památku pro budoucí generaci? Ta pomazánka dneska byla opravdu dobrá, Simone, děkuji. Anální sex. Není příjemný pro žádnou. Ale poslouchej, ti řeknu jednu věc. Anální sex, to není žádná prdel, kamaráde, tyve. To není žádná prdel. Anální sex jsem jako nechtěl slyšet, ale díky. Ahoj, čau, děcka. Děcka, nádobí! Nikam nechoďte, není uvidí nádobí! Rychle, všichni zpátky! Rychle, oblíkej, musíte! Já vám taxíkem, ty vole! Není uvidí nádobí, rychle zpátky všichni!